Ani a Jakube, já vás vlastně takhle potkávám poprvé od vašeho návratu z Love Islandu ve společnosti, tak už jste se stihli aklimatizovat? Já jsem se ještě nestihla popravdě moc aklimatizovat, je mi furt zima, to je fakt neskutečný, ale musíme říct, že zatím je pro nás vše super, užíváme si společné chvíle a jsme spokojení, šťastní, takže jsme spokojení a je to super. Ja musím tiež povedať, že tá zima ma prekvapila, aj tá hmla, a vôbec to nie je príjemné. Na druhej strane, myslím si, že od úvodu, ako sme sa vrátili, sme toho už celkom dostihli. Ja som bol vo Ostrave, boli sme spolu už dvakrát v Prahe, či raz? Teraz vlastne, teďka po druhé. Teda po druhé, čiže nevieme, kde nám hlava stojí, máme toho strašne veľa. Stihli poznať už moju rodinu. Áno, babku dokonca, aj detka, takže bol to krst ohňom, ale... Je to super, sme radi, že sme doma a tešíme sa, ale priznám sa, že neviem, kde nám hlava stojí. No, máme toho strašne veľa. No Jakube, ty seš ze Slovenska, Hani, ty seš z Česka, tak vlastne jak to budete teďka řešit? Protože je tady i Natálka s Davidem, kteří už vlastne řeší společné bydlení, tak jak to máte vy? Já jsem z Ostravy, Kuba je z Bratislavy a máme to od sebe cca 2,5 hodinky a myslím si, že ta dálka zase takovou velkou roli jako nehraje, všechno jde, když se chce a za začátku jsme říkali, že bychom chtěli právě více jako randit a taky si to zažít právě tady a jestli se k sobě nastěhujeme za měsíc, za 3, to je individuální, tyhle věci, tyhle se nedají naplánovat, ale samozřejmě se o tom bavíme a těšíme se na to, až to přijde. No a přemýšlíte teda třeba jako Praha, Bratislava, přece jenom jsou to možná teďka takové ty města, kde jakoby to teďka můžete tak nějak jakoby rozjet v uvozovkách po tom Love Islandu, tak co je třeba pro vás přednější, nebo to budete nějak střídat? No, Hanka dávala nějaké vyjadrenia o tom, že by možno aj rozmýšľala nad Bratislavou. Hanka spomínala, že by rada zažila nejaký nový štart, že možno by bolo dobré odísť z Ostravy a vyskúšať niečo nové. Myslím, že v Prahe si už bola veľakrát, v Bratislave toľko nie. Ona spomenula... To je pravda, áno. Ale zároveň říkám, že kdyby ti to lákalo do Prahy, taky bych sa nezlobila. A dobre, oba vieme, že tie príležitosti a možnosti asi pre nás obok budú v Prahe podstatne väčšie. A dosť koketujeme s tou myšlenkou, že by práve Praha mohla byť tým miestom, kam by sme sa mali nasťahovať spoločne. No a jak teďka vlastne vnímáte tú Slavu? Jako takhle, Hani, ty si z misky asi už zvyklá na nejakou takhle pozornosť, ale Jakube, myslím, že ty úplne ne. Teď možná vlastne i vidíš, ako Hanka, že už má vlastne za sebou nejakou tú cestičku vyšlapanou, tak jaké to pro vás je ten návrat? Návrat si užíváme. Užíváme si to, že jsme vlastně i to, že jsme venku, spolu a můžeme teď dělat vlastně cokoliv. Z do kina, například, to bylo super. Kyně. Ale takhle, jsou všechny oči na vás, tak jaké to je? Přiznáme se, že je to takové zvláštní, no. Je to milé, fakt se toho vážíme, těší nás to, že se s námi chtějí lidi jako fotit, pokecat s náma, je to super. A jako někdy už se nám párkrát teďka stalo, že jo? Že už lidi nás trošičku, ne že vypískali, ale měli nějaké blbé jako poznámky, ano. Ale to jen říkám, jedním uchem sem, druhým ven a prostě je. Člověk to musí vypustit. Hanka mi dala taky krst ohňom, ona ma zobrala v Ostrave dvakrát vonku po sebe, na Stodolní, taktiež do lode, niekto robí reklamu, ale je to vyslovene, kde sme boli. A bol taký krst ohňom a videl som, ja som na to nebol osobne zvyknutý, že ľudia sa na mňa zrazu pozerajú, niektorí pozerajú ďalej, niektorí odvrátia zrak, sa zľaknú. Ale priznám sa, že bolo to veľmi zaujímavé, ale najviac ma ako keby prekvapilo a potešilo to, keď za mnou niekto prišiel a úprimne povedal zo srdca, že pozeral každú jednu časť a že nám fandil a fakt to nás potešilo. To vážime, ale ja říkam, do tej doby, než si... Když jsi nebyl na Stodolní, jako bys nebyl v Ostravě prostě. A to jsem ti říkala už na vila. Ale naozaj, zažili sme také, aj podľa mňa, také zvláštne okamy, keď sa napríklad aj ľudia tak natáčali telefónom, ale vôbec sa pri nás nezastavili. To som napríklad ešte v živote nezažil. No to je trošičku zvláštne, ale... Ale verím, ľudia sú rôzni, ale veľmi sme si, tak naozaj sme ocenili to, keď sa niekto zastavil, ozbudil sa s nami, boli to aj starší ľudia, aj úplne mladé dievčatá, sa pri nás zastavili napríklad včera v nejakom nákupáku sme boli a dokonca malé dievčatko sa zastavilo s maminou, či sa môže s nami odfotiť. Bolo to veľmi milé a môžem povedať, že veľmi, akože poviem to tak, že užívame si to určite. Je to veľmi príjemné zatiaľ.
Já si myslím, že i pro překvapení fanoušku jste se vlastně nedostali do toho finále, protože si vás opravdu oblíbili. Tak jak třeba vnímáte ty vítěze, protože oni jako teď zažívají opravdu vlnu hejtu, tak jak to vnímáte vy, protože vy jste tam s něma žili, viděli jste to, jaký mají mezi sebou vztah, tak jako, jaký na to máte názor? Myslím si, že ti, co byli ve finále, si to zaslouží. My jsme jim to jako přáli. Ano. A jako samozřejmě taky bychom byli moc rádi, kdybychom si to mohli zažít, určitě to musí být hlavně jako... Já, že? No jo, všichni víme, že musí soutěživý. Ale prostě musíme to respektovat, názor diváku je takový, jaký je. A my to vnímáme tak, že víme, co je mezi námi a... Prostě je důležité, to je nejdůležitější, že víme, jak jsme na tom my dva. Když o tom prostě neustále třeba někoho přesvědčovat. Rozhodně si myslím, že aj ty páry si určitě zažijí teraz nějakou takovou možnost, že vlnu toho, že čím to ľudia budou věřit, jako spolu vydržia, alebo tak. Ale jako povedala Hanka, záleží to naozaj, že na nich. Ale já si myslím, že dopadlo tak, jako to dopadlo. A je dôležité, ja som to aj povedal Hanke, je teraz naozaj dôležité to, čo sa bude diať vonku a nie čo sa dialo vo vile, lebo to, čo sa dialo vo vile, je jedna veľká bublina, ľudia to samozrejme môžu pochopiť z mnohých strán, z mnohých uhlov a nevideli ten deň naozaj celý, 24 hodín sa proste do tých 55 minút proste nezmestí a naozaj je proste dôležité to, čo bude teraz. No zanedlouho sú Vánoce, je to... Vlastně takovej čas, kdy se ta rodina sejde a je to možná i nejdůležitější čas tady takového toho roku, tak už jste se bavili, jak je budete trávit, jestli budete spolu nebo u rodičů a pak se nějak sejdete? My jsme tady tohle řešili a shodli jsme se na tom, že 24. budeme všichni u svých rodin a na druhý den, že bychom se teda viděli. Přesně tak, těž to vidím rovnako, s Hankou jsme se o tom rozprávali. Ako keby poviem to, dáme prednosť samozrejme svojim najbližším rodine, ale na druhý deň hneď sanem do auta a budem letieť do Ostravy, alebo možno Hanka do Bratislavy, to ešte uvidíme. No a nejaké dárečky už nakupujete, bude rozmazlování. Ešte ne, ešte je čas. Bohani pečeš, ako ty bys nejako správna hospodyňka na pés, aspoň něco. My už třetím rokem objednáváme cukrovi. Ne, ale něco málo umím zase. Jsem ti říkala, že dělám dobrou vánočku. Ano, Hanka spomínala, že rada varí a že aj něco napeče, takže uvidíme, že... A Jakub... Já ty hranolky z bramborové medaile hlavně. A Jakube, ty bys měl kuchnout toho kapra, asi. No, přiznám se, že násilí na zvěra tak hlavně nemám rád, tak ještě uvidíme, že jaké to bude. Ale pevne verím, že tie Vianoce, akože strávime ich s rodinou a potom s tými najbližšími, s Hankou a oslavíme niekde Štefana, nejaké štefanské zábave možno a uvidíme potom, čo ešte prinesie aj nový rok, kto vie.